V kázání bych tedy dnes rád zamířil především k mladším z nás a ještě tedy trochu skautsky laděno, ale doufám, že to bude dostatečně inspirativní pro nás všechny. My žijeme ve světě, kdy nutně nás čas od času potkávají různé přijímačky, pohovory, kdy, když chceme se dostat do nějakého výběru, do nějaké třídy, na nějakou školu, tak musíme přesvědčit nějakou komisi, nějakého trenéra, že tam patřím. A to nás samozřejmě vede k tomu, že se díváme na svůj život, na sebe a zkoumáme, jestli jsme dost dobří, jestli mám na to ty přijímačky udělat, jestli jsem nějak lepší než ti ostatní. A mnohdy to snad tak nějak je, ale možná nás v těchto okamžicích může dost často napadat taková veliká nejistota. A můžeme vlastně pochybovat o své vlastní hodnotě. Jestli jsme dost dobří, jestli si to zasloužíme. Trochu nám to možná proniká i do našich vztahů, do našich mezilidských vztahů, i když třeba žiji v harmonické rodině, možná se snažím také nějak si zasloužit lásku svých rodičů. Minimálně třeba nechci úplně zlobit. Chci nějak, aby mě tady měli rádi, no tak holt se musím snažit. Možná i v našich partnerských vztazích, když chci zaujmout nějakou slečnu, tak mě napadá, jestli jsem dostatečně dobrý, krásný, zajímavý, atraktivní. A tak nás to vede také k nějakému takovému poměřování se. A na konci dnešního evangelia, nebo v té druhé polovině, Pán Ježíš vede s Petrem takový zajímavý rozhovor, který se rozebírá z mnoha stran, ale já si z toho chci vytáhnout jenom jednu věc, kdy vlastně Ježíš si vybírá Petra k takové důležité službě, dělá z něj vlastně prvního papeže, toho, který tedy nějak vede tu církev, kterou založil. A to důležité mi přijde, že se tam Ježíš ptá v podstatě na jedinou věc, a to je na vztah, na lásku, jestli jeho přátelství je dostatečně silné. Ale, a tady bychom potřebovali trochu delší čas si to nějak jít víc do hloubky, já už řeknu jenom závěr, ono je vlastně moc důležité myslet na to, že se ho ptá Ježíš. A že těmi otázkami, jak kdyby chtěl probudit v Petrovi vědomí, že to není Petr, který miluje Ježíše, ale je to především Ježíš, který miluje Petra. Skauti mají ve svém slibu, že budou sloužit nejvyšší pravdě a lásce. Ale všechno to začíná tím, že si uvědomím, že ta pravda a láska mě má ráda. Že je tady Bůh, který mě má rád. To dává věci do pohybu. Petr není ten, kdo se snaží zasloužit lásku Ježíše, Boha, a tak mu tedy bude dobře sloužit a je lepší než ti ostatní, tak si zaslouží být ten první. Petr je povzbuzován k tomu, aby si konečně všiml, že v jeho životě dělá velké věci Bůh a že ho Bůh má rád a že si ho vybral. A tady tohle může každý z nás stáhnout na sebe. A tak to první, co bych nám chtěl dát před oči, a je to opravdu velká, důležitá prosba, v době velikonoční si udělat čas, a teď v kvetoucí přírodě to jde možná krásně právě v přírodě, si sednout a uvědomit si, že mě Bůh má rád. Víš, Petře, že tě miluji? Víš, že na tom kříži jsem visel také pro tebe? A víš, že to dělám proto, aby to v tobě vzbudilo lásku, zájem, odvahují do věcí. A tohle platí pro každého z nás. Skaut a nejenom skaut, věřící člověk a nejenom věřící člověk je zván na jaře v době velikonoční k tomu, abych pocítil, že mě má Bůh rád. Mě. Bůh prostě není něco nad námi. Bůh je ten, který přichází jako nejvyšší pravda a láska, ne jako nějaká mlha. Ale je to osoba, Bůh, který mě má rád mě. Konkrétně mě. A tady tomu musím dát prostor. Proto si Ježíš bere Petra stranou.
Proto se mu dívá do očí a dává ty cílené otázky. A Petr to pomaličku chápe, proto tam také říká, ty víš, Pane, že tě miluji. To znamená udělat si čas, jít se projít do přírody, dívat se na hvězdy, na to, jak kvetou stromy, zaposlouchat se do ptáků, do zpěvu ptáků a pocítit, že Bůh mě má rád. A to ne proto, že nemám žádné problémy, nebo není válka, nebo není komplikovaný svět. Uprostřed toho všeho mě má Bůh rád. Když tohle zažívám, tak to dává věci do pohybu a mohu potom jít po té své cestě studenta, skauta, člověka, který pracuje, který stárne, který je nemocný, s větší odvahou. Druhá věc, na začátku, když se tam vypráví, jak chytají ty ryby a nemají žádný úlovek, tak potom poznávají nějak Ježíše, že jo, hodí tam tu síť na pravou stranu, zahrnou velké množství ryb, tak mě to zase přivádí k myšlenkám nebo takovému přemýšlení i o mém vlastním životě, že člověk samozřejmě je rád, že mnohé věci mu jdou nebo je na něco šikovný. A je to krásné, dobře si to užívat. Ale do našeho života také patří situace, kdy prostě nemám. Ježíš, když stojí na tom břehu a ptá se těch učedníků, dítky, máte něco k jídlu? Tak oni mu říkají, nemáme. A to je moc důležitý okamžik, který také do našeho života nutně patří. Okamžik neúspěchu, okamžik prázdných rukou, okamžik, kdy mi to prostě nejde. A kdybych hrozně rád měl, ukázal, že mám samé jedničky na vysvědčení a že jsem tady úspěšný a tady to mi jde a tady to jsem zvládl, a najednou to není. A netýká se to jenom jich jako jednotlivců, ale jako společenství. Nám mnohé věci nejdou, nejdou nám v české společnosti, možná v našem oddíle, možná v naší rodině, nejdou nám v Evropě, ve světě. Pane, my nemáme mír třeba, a tak bychom ho rádi měli. Nemáme. Nemáme prosperitu takovou, jakou bychom chtěli. Nemáme. Nedokážeme zabránit bezpráví, nemocím. A to důležité je, že v písmu, a zvlášť tedy v době velikonoční, v době těch zázraků Ježíše, dost často se ty zázraky dějí v momentě, kdy zaznívá to nemáme. Je skvělé, že nám ty věci jdou a že jich hodně máme. A užívejme si to, děkujeme za to. Ale vede nás to k tomu, abychom se nebáli i těch okamžiků, kdy prostě už mám ty ruce upracované a nemám sílu. Já už prostě nechci nikam házet žádnou síť. Jsem zklamaný. A nemám žádnou slečnu třeba, se kterou bych mohl chodit a mám v sobě nějakou prázdnotu a samotu. A učit se, a zase v době velikonoční je to doba velmi příhodná, tyhle okamžiky otvírat před Pánem a říkat mu, Pane, já tady prostě stojím s prázdnýma rukama. Tohle nemám a tak bych to moc potřeboval. A moc tě prosím, abych zachytil, že ty seš tom. Abych tě tam najednou rozpoznal. To je ten Jan, který najednou říká, vždyť je v tom Pán je to. Poznává ho v místě skrze to, co jim nešlo. A poslední třetí rovina, dneska máme 1. května a je neděle, je to vlastně svátek práce. Což když se řekne v českých tady poměrech, tak si člověk vybaví, alespoň my starší, ty hrozné svátky práce prostě v době komunistické, ale je to něco, co si nemusíme nechat vzít, protože je dneska svátek svatého Josefa dělníka a krásným způsobem nás to učí, vytáhnu z toho velikého tématu jedinou zase drobnost. Všimněme si, že ten zázrak, kdy se setkávají s Ježíšem, se stal uprostřed práce. Lovili ryby. Tam to není nějak oddělené. Tak nalovíme ryby a potom se půjdeme modlit v neděli do kostela a je tady to učení a ten náš normální život, pak bude ten odpočinek, ta skautská výprava a pak tady tam k tomu dodáme něco zbožného. V tom evangeliu je to neuvěřitelně propojené. A tak nás to zve k tomu, abych uměl svoje studium, svoji práci vnímat jako veliký boží dar. Protože to, že jsme povoláni k tomu, abychom pracovali, neboli přetvářeli, pečovali o tuto planetu,
uměli pracovat na poli, uměli přetvářet společnost, léčili se. To, že máme rozum, že umíme přetvářet naši společnost k dobru, to je velká věc. Práce pro mě nemusí být prostě jenom rutina hrozná od pondělí do pátku, už aby to skončilo a byl víkend. Umět rozpoznávat, že Pán je i v té mé práci, i v tom mém studiu. Že to prostě je velký dar, že do té školy třeba můžu chodit. Byť je to rutina a často mě to třeba nebaví, ale to, že mám rozum, že můžu zkoumat, že můžu poznávat svět a ten Pán v tom nějak je. A mít zase to janovské, umět opravdu si sednout k té klávesnici v pondělí, když jdu do práce a uvědomit si, že v tom je Pán a že to je velké lidské povolání, boží povolání člověku, že můžu přetvářet svět prací. A můžu za to prosit. Často to třeba tak není. Pro mě je to třeba jenom hrozné násilí, abych vůbec uživil svoji rodinu. Často je samozřejmě práce hrozně úmorná. A tak možná i tahle neděle mě může vést k tomu, abych prosil, aby ta moje práce byla krásná. Abych nějak poznal, že i skrz to přetvářím náš svět. Skauti toto mají na svých táborech opravdu velmi dobře promyšlené, protože se snaží pracovat, snaží se třeba postavit si svůj vlastní tábor, sami si vaří. A jistě nikdo z nás se asi netěší na čas, kdy má službu v kuchyni a musí mít nádobí. A na druhou stranu, v táborovém čase ty věci, které se dělat musí, ty práce, jsou opravdu propleteny s těmi zábavami, s těmi hrami a s tím, co se učíme. A jde to opravdu ruku v ruce. Štípám dříví, abych mohl jíst, potom si jdu něco zahrát. Podobným způsobem, myslím, by to mohlo být propojené i s námi. A hlavně, všechno toto má duchovní rozměr. Pokusme se o toto prožívat. Než dám ruce nad klávesnici, nebo než když zazvoní ve škole, uvědomit si, Pán je to, je tu se mnou Ježíš. Pane, zvu tě i do své práce. Děkuju ti, že můžu studovat. A prosím, aby i skrze tohle, co se děje teď v úterý ráno třeba, abych tě poznával.